Formula One may have been absent from Mexico for 23 years, but after 2015's triumphant return, it was as if we'd never been away. In Mexico, a Grand Prix is more than just a race. It's a celebration of speed and of bravery. There's nothing quite like the atmosphere in the stadium today. They'll be drowning out the cars with their noise as they make their way through on lap one. We're a long way above sea level here in Mexico today, which could pose some cooling issues for the cars as they make their way around this 2.6 mile lap. 17 corners with top speeds in excess of 220 miles per hour, and watch out for potential overtaking into turns 1 and 4. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Force India. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Perez, Valtteri Bottas, and Hülkenberg, Leclerc, Gasly, Magnussen, and Carlos Sainz. Vettel, they've taken a grid penalty. Ocon, a Williams, and Hartley, Hamilton, Van Dorn, Marcus Ericsson, and Lance Stroll, Alonso, and Roman Grosjean starts from the back of the grid. And now, it's time to head down to the track. Zdravím vás, já jsem F10 Zarina a dneska vás vítám do 19. závodu druhé sezóny mé kariéry z 21 závodů, kde jsme teď aktuálně v Mexiku a se může Daniel Ricciardo stát mistrem světa. Tak už místa 13. předal s Vettel s Okonem. Dostali penalizaci. Tež padne státy, Hamilton vedle mě také dostal penalizaci. Pak je Ericsson, Fandor, Stroll, Ondřej, Grosjean. Musí se tam položit. Stáčí. A to drznou, že byl iskal se Sainzem, se roztáčí, byl to ani se čekal. Šetřím palivo a než recovery systém a vyplání se vtyká, bude končit. Recovery mě těžko je na 29, 477. Já opět těžím pomalejší. Teď se budu bránit útokům Carlose Sainze v jeho Renaultu. Souboj Vettela Magnussen. Boku, boku. Magnussen není jezdec, který se snadno vzdává. A já to chci také využít.
power from the engine is going to be down slightly, showing some minor wear. Počkat, co? A odešel turbo. A ICE! To už je třetí ICE! Vyrazný těžko, bez mě na velkou cenu, na domácí půjde! DRS is now enabled. Will be available to use when you are within 1 second of the car ahead in the DRS zone. Všimám, že se na následním místě Charles Leclerc. Tady je technická pasáž, tady se moc nedá předjíždět. Ten zase potí za Sebastianem Vettelem. Tak budu mít DRS-ko. Ano, načítá se mi. Zapínám ho, stejně tak i ta Sainz ho má. To defenzivní místo, všechno to sleduje taky. Lewis Hamilton. Přímo se vlastně Vettel, loňský šampion z minulé sezóny. Bez velkou pravděpodobností toto neobhájí. Tady se tam sníží RS management. Musím se pořadit. Tady však ten jede nějak výrazně pomalu. A zase, že jeho Ferrari měl lepší výjezd. Náskok na Lance Strolla. 6,2. A problém! Max Verstappen, pole sitter končí! Zajímavé trošku na druhou branku. Zapnuté DRS-ko, ale Ricciardo je před Raikkonena a tady. Bez varování. A Hamilton. Vyčakuju se hlubu motráč, Carlos Sainz se vrací na 11. místo. Tady je ostavený Red Bull Maxe Verstappena. První odpadný k letošní sezóny. Teda, letošní sezóny dnešního závodu. To nepůjde se to tady to pasáž vůbec dobře, Carlos Sainz. Do mě najel, všechno to se byl taky Švéd Marcus Ericsson ze Zaubu. Ricciardo stále za Pérezem. A poškozené klíčí.
There's an Prozac here. Today in pit window, we are moving out of tech, Carlos Sainz. A Magnussen chce toho všeho využít. Pořád se vracím. Desátý místo znamená jeden bod. Pár Ricciardo vede. Už nevím, jaký ty měl náskok na Fetla, ale myslím, že pokud si to udrží, měl by být mistrem světa. A já už se nechci zasekávat. V boxech a zajdu asi okolo G. Připraví mi pit window, řekli. Takže co mě rychlejší kolo? Nejrychlejší inlet. Bohužel nemám DRS-ko, ale ujel jsem Eriksonovi. Byl jsem tu na 17. místě, dostal se před Lance Strolla. Uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. Ach, to je limity zase. Příliš pozdě. Ožko zlepšení křídlo. A Fekli jede do boxu. Tak teď budeme řečit absolutně všechno. Zkusím využít té dodřívější zastávky v boxech. Je vteřiny. Okay, stay clear of the white line on the exit. I see the penalty for dangerous driving if you cross over into the track. Opět jedna zastávka v boxech. A jsem před Fetlem! Zároveň si tu technickou pasáž. A takže vedete, já skláčil tu zatáčku, já jsem debil.
že zbytečně podřadil. A jak mi tohle to vyjde? Sakra, já tady musím ještě přepínat mezi Mix Fuel a Energy Recovery systém. Na čem je zhuba? Ne, je to vůz Haas. Kdyby se vrátila body, v boxe můj týmový kolega Lance Stroll je na 17.694. Spekl zelený kešikovou závodu a tady přednou běží Kevin Magnussen ve voze Haas a udrží to přede mnou. Má ještě smírné pneumatiky, ale já bolou tu šikanu. A na čele je Kimi Räikkönen. Tak už týmový kolega. Vidím, Joffe, vidím. Všechno to vidím. Zase jsem DRS-kol, ale to mi zdá se, k ničemu nebude. Váši DRS-ko. Ok, myslím, že můžu zvýšit RS-ko 12 z 18 a Vettel z velké dálky, i když nemá RS-ko, to zkouší. A roztáčím se. Teď bok po boku se Sebastianem Vettelem. Hmm.
Já to na něj dožil na 3,2. Tak zatímco jsem se před chvíli dostal před během zastávek v boxech, tak Fetty mi to vrátil. DRS ko nedostanu. Víme, co řekne. Dobře, za mnou už tady Hamilton vzal Esteban Ocon a Lewis Hamilton. Ten se mezi vyšplhal na 13. místo. Hned tam jezdí oba dva, jestli McLaren jak Fernando Alonso, tak Stoffel Vandoorne. Pak je tam Toto Rosso, Lance Stroll. Pak by měl následovat Marcus Ericsson. A tím vlastně by měl být Carlos Sainz. Jeho tým okolí dali toho tu Mercedes před Kevinem Magnussenem. Ale on na pět kol. Jezdí Rekaj, ujíždí dojem se chvíli Pérezovi, na toho doráží Valtteri Bottas. A je to double pro Finsko. Rekaj plný, Bottas druhý. Na třetím místě k radosti tady mexických diváků Sergio Pérez. Drží pozadní vstup těm vítězům. Pak je tam Charles Leclerc, Daniel Ricciardo. Myslím, že tímto vlastně vepředu měl být Pierre Gasly, protože ten stagnoval vysoko. A já, ale já mám za sebou Roména Grosjeana, který chce bod. Lídra závodu, který je Kimi Räikkönen a pes zpátky před Bottasem. Já tady svádí soboj s Romainem Grosjeanem. Grosjean jde na 10. místo, rozhodná na jeden bod. To je drsná obrana. A jim jak se nepomohl, Grosjean má požádné vesko. Pokud slyšíte ty zvuky, tak to je můj brácha Adam. Pořád záznam se jednou. Mám poškozené auto. Jsem Romain Grosjean, Esteban Ocon a Lewis Hamilton. Grosjean bude před Ocona, myslím, že do mě francouzský závodník vlazil. Musím Romain Grosjean, pak to jsou taky Lewis Hamilton a Fernando Alonso.
Tady bylo na tři kola. Klaus Zahan jde do boxu, ten má poškozené přední křídlo. A Okon půjde přede mě. Okon zatím drží bodové desáté místo. Jako přeskupí na moje kole za mnou, probíhá souboj Hamilton Alonso. Tak radši zapnu hotla, už do konce. Tohle si spolevám na tohoto dovolenku, pak na to následující dovolenku. A na technický pasáž už zase. Hamilton je jedenáctý už. Hamilton má stopené zadní křídlo. Svou pozici, jaké můžu. Takhle jsi hledem, to asi budu muset zatraceně dobře hlídat. Pak je tam dvojice Esteban Ocon a Fernando Alonso. Mě nám byla prostě spaliva, úplně. Pávě už jenom na jedno kolo. A Hamilton má skopené zadní křídlo. Oba dva jsme teďka bol po boku. Tady technická pasáž, kde se prostě nedá předjíždět. Taky je lehce. Kimi Räikkönen vítězí v závodě. A co se říká Pérez? Drží druhé místo. A trasové limity, to mě teďka nezajímá. Pérez zase udržel druhou pozici před Valtterim Bottasem. A pak tam jde Pierre Gasly, Charles Leclerc, Nico Hülkenberg, Kevin Magnussen. Takže se to asi řekl špatně to pořadí a já si udržel desáté místo. A je to tady, mistr světa druhé sezóny v mé kariéře, tady. Tečka dělá kobly, Daniel Ricciardo z Austrálie, nový mistr světa. Zatímco tady ve Ferrari slabý vítězství díky Kimimu Räikkönenovi, kterého máme mimochodem tady, tam si říct, že můžou být nadšení, protože jejich jezdec Sergio Pérez nastupní vítězů. A tady Marcus Ericsson, to je 16.
Protože to je ta šále tak výrazně vysoko. A tady osamka žerbu Daniel Ricciardo, nový mistr světa. Druhé sezóny F1 2018. Jezdil naprosto výborným způsobem. Vyhnul se mu smůla, jako mývá v rámě Formule 1. Ani nám neukážou osmi nastupních vítězů. Čtvrté místo Daniel Ricciardo stačilo. Pátý Pierre Gasly, šestý Charles Leclerc, sedmý Nicolas Leclerc, osmý Kevin Magnussen, devátý Sebastian Vettel, pro mě je to jeden bod. Byl posledním, který mohl ještě odložit korunovaci Daniela Ricciarda. Jmenuji potom Lewis Hamilton, Esteban Ocon, Fernando Alonso, Stoffel Vandoorn, Brendan Hartley, Marcus Ericsson, Carlos Sainz, Lance Norris, Romain Grosjean. Nakonec dvě zastávky v boxech, když se musel měnit přední křídlo a jediný, který nedal, je pole sitter Max Verstappen. Ricciarda už nikdo nesesadí. Lukem je asi posun před Romaina Grosjeana. Jinak dále beze změny. No, vždycky by se byl tyto vicemistr světa mezi Sebastianem Vettelem a Maxem Verstappenem. Vettel nám z Force India nezíská jiné dva body. Verstappen dneska nedojel. Ale ještě se nám zpět taky Kimi Räikkönen. 40 bodů rozdíl mezi oběma jestli Ferrari. Přechopé si pořád pojistil páté místo. Poskočil byť jenom přesně Valdrymu Bottasovi. Sedmý Lewis Hamilton 156 bodů jenom pro něj. Já si dneska pro průbor zůstával osmý. A dále. Dále už to bez změny. Ale ještě není oslaven titul poháru konstruktérů. 85 bodů rozdíl mezi Brazílie a Ferrari. Starší závody se bude udělat 86, takže Brazílie může. Red Bull oslavit poháru konstruktérů. Ferrari už má šanci, když v posledních dvou závodech, čili v Brazílii a v Abu Dhabi, si dojeli pro první a druhé místo a ani jeden měsíc Red Bull nedojede na body. Oni se to tam míchá mezi Zaubrem a Toro Rosso. You made it look easy. Jasně, že si to užili. Did you struggle to get through all that traffic today? Jestli jsem se trápil. Power advantage. Position jsem časí. Šoumenství, protože to pomyslí tím chce. Vítám. Tady opět počasí mu šasí, protože jsem po trénincích investoval na upgrade. Nechci to komentovat, nechci nikoho nasrát, nevím, co by se stalo, už si nespomínám. A teď řekne appreciate your time, protože minule řekl mu well, thanks anyway, když vynechám jednu otázku. Tak. Já jsem se uskočil Lance Strollovi a taky se vyhrál rivalitu nad Fernandem Alonzem. Všichni dvě místa. Ne, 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 o tři místa. Nebo je tady 50 bodů.
1127 bodů! Do vývoje! Už jsem na maximum i co se týče reputace McLarenu. Tak, než... I recommend we could go for something like this. Další už jsou ultimátní. To prosím, že 10% šance, už se to zase snížilo. Tam jak moc jsem počešil. Už vidím všechny upgrady, oblasti šasí. Pokud se nic neposere, měli bychom být na úrovni McLarenu, nebo být dokonce před McLarenem. Jinak zpravidly už jsem to vyřešil, a mám tam se všechny upgrady spolehlivosti, všechno domotnou taky. Ale předtím než... O, 55%. Já jsem měl asi v Singapuru nechat dát tu penalizaci. A s kontrolní hydrikou i po Mexiku můžu jet s první sadou! Vodovku už řešit nebudu, tady vidíte moje poháry. Oproti Lonsku, jedno třetí místo, letos dvě druhá místa. A zase jsme s tím nejhorším, zase máme v poli nejhorší auto. Čeká nás velká cena Brazílie na okruhu Carlose Páčeho. A pomalej se vyslovovat Carlos Pace. Jenže to už jsem se mýlil. Tak co? Okay, we had the new parts come through from the factory. Všechno se povedlo! Můžu si dělat bez komplítit. Redistribuce a redukce váhy. Tak konečně máme zase upgrade. Ale Mercedes už je... Počkej, Renault je na úrovni Mercedesu. Samozřejmě vše se může změnit. Dále už se asi nebudeme zaměřovat na oddělení pohonné jednotky. I když máme Mercedes, tak jsme i museli pouhé tři upgrady. Máme stále lepší motor než Alfa Romeo za Uber F1 tým. Jinak je to chlazení ERS a účinnost paliva. Zatím jsem ještě nepořešil u toho powertrainu. Hej, já už se s vámi po to chvíli loučím. Chci se omluvit za to mého bratra, který... ...vám to nebadilo. No a... ...u dalšího dílu zatím na shledanou.